Intersonic uvádí. Devátého května 1969, 2 kilometry od severní hranice Laosu, postupuje 101. pěší divize americké armády ke kótě 937. Pro Američany je to pouhá průzkumná akce. Pro členy Vietkongu znamená kóta 937 strategický bod. Tucet vojáků 101. divize, úplných nováčků, má zvládnout tuto rutinní akci za 2 hodiny. Vietnamci se brání celých 9 dnů. Tento film však nevypráví jejich příběh. Co chceš dělat? Jednat. Srovnejme si čas. Přesně za 20 minut se sejdeme u stolu. Nemám hodinky. Dobře, tak za 15. Tadyhle maršík, ten to bude mít teďka u tý svý dobrý. Myslím jako po tom článku v těch novinách, co? Hele, co je? Hele, co? Co? Co je? Hele. Já už to mám dost. To vidíš, já taky. Tohle je prd, budem chlastat slivovici. Ty, Čapájev, teda... Čapek, skoč naproti na kocandu, včera jim přivezli slivovici, já to platím. Ale teď se s tím nedostanu přes bránu. A nedostanu, teď mě chytě. No jo, to je pravda. No. Já tam. Zelenáči, jedou. Chlapi, já tam teda sjedu, ale druhá rota neopouště dobitý tvoty, prosím. Jedu na kocandu, sjedu tam, ale vrátím se. Soudruh, poručíku, běhme služby, se nic máš tu nestalo! Takže jsi tady byl celou dobu na hovno, že jo? Jdem do Riky. Aranka. Jardo, neblbni a pojď. Pojď. Ale Milane, ty tady zůstaneš. No co je s tebou? Je to všechno svinstvo. Řeknu, jak to bylo. Milane... Co pak se můžu nechat oslavovat za něco, co jsem vůbec neudělal? Já vím, hele, ale jestli je to kvůli tomu povýšení, to má dneska každý. Nebo nějaký článek v novinách, teď zítra tam bude něco o nějakém úderníkovi z Kolbenky, nebo o krmiči prasa. No jo, jenomže oni mě za to taky prej chtějí přijmout do strany, víš? A z toho máš vítr. Hele, teď musíš u mě taky trochu počítat, ne? Chceš jít na vysoko? No ano, ale nechci, aby mi tam někdo pomáhal, víš? No tak ti nezbývá, než se přiznat. Rozhodně budu raději čestným člověkem, než komunistou bez charakteru. Já nemohu do strany vstoupit s takovýmhle svědomím. Ale Milane, teď mluvíš jak malej Jarda. Ale Jardo, nezlob se, ale tohle ty prostě nemůžeš pochopit. Já budu raději v kriminále klidně spát, když bych byl na vysoké jako nějaký podvodník. Jsi blázen, vzpamatuj se! Přiznám se, nejde to. Tak dobře, shod mě, shod nás všechny. Budem čestný, budem klidně spát. Hele, proti gustu žádný, když putá, tohle dostanem prokurátora všichni. Ale, hele, rozumíš, řeknu třeba, že... Řekneš třeba taky klidně, třeba můžeš říct všechno, jo? Hele, u mě jsi jen obyčejnej prach, obyčejnej udáč. Jardo, prosím tě. Hele, ty jdi do hajzlu, jo? Udělala, že jo? Skoč na ní. Teď nemůžu, jsem ve službě. Kafe? Raději bych si dala ořech. Jsem rád, že je ten případ u konce. Ale ne pro všechny, pokud vím.
Zpočátku ses mi moc nelíbila, ale teď se mi hnusíš čím dál méně. To je zajímavé, co říkáš, není vůbec zajímavé. Poslyš. Vyjadřuj myšlenky pomocí slov. Jo, a nebude z toho potom zmatená? Zkus to. Struh se rychle žene potokem proti proudu! Kameni? To je lepší. Ale zkus používat slova, která souvisí s případem. No jo. Jo? Řekni, proč jsi surově zabila dvě ženy, z nich jeden byl chlap! To bylo mnohem lepší. Jo, ale něco ti řeknu. Předtím se mi to taky zdálo dobrý. Byl jsi dobrý. Díky, ale to gesto mi moc nešlo.